Nemyslím si, že na snobismu je něco špatné. Jako mně se strašně líbí, jako, že někdo dělá jako francouzskou kuchyň jako na venkově. Mně to přijde jako geniální jakoby nápad. Jako. No, je to strašně dobrý, ale samozřejmě ty francouzi nebo ta francouzská kuchyň má jako ta gastronomie. Má prostě ten problém, že to má tu nálepku toho, že to je jako poš a jako, že to je prostě drahý a tak dále. A ono tak ve skutečnosti vlastně vůbec není. Že? Francii, já nevím, kolik jich je, 70 milionů nebo kolik, že jo, plus minus, takže je 69 milionů 500 tisíc lidí, kteří žerou úplně normální jídlo a jedí to v úplně neformálním prostředí, s úplně obyčejným jakoby servisem, jo, spíš horším než lepším než tady u nás, jo, ale to jídlo je pořád stejný, ten kus toho zvířete je furt stejný, s jakým děláme my. Česká kuchyně, ne, netransformovatelná jako vlastně pro hromadu mladších generací si myslím, že bude v podstatě nepoužitelná jako v dohledné době. A myslím, že to je vlastně dobře, protože ten svět se nějakým způsobem vyvíjí úplně stejně, jako se vyvíjí prostě ta gastronomie. Myslím, že je lepší si hrát na západ než na východ, jo, nebo něco jiného. Já si jenom prostě myslím, že se nemusí tak strašně tlačit na pivu. Dobrá hospoda je to úplně jedno, jestli to ve Francii nebo v Čechách. Pokud tam platí stejné principy, máte lidem dobře najíst, chcete se o ně dobře starat, celý, to není komplikovaný biznis.